Dámy a pánové, vítám vás při dalším díle o parfémech. Ahoj Honzo. Ahoj, radíme. Tak, mě zajímá hlavně teďka jedna věc. A to je známé značky parfém. Určitě. Samozřejmě většina těch značek, co vlastně tady můžou diváci vidět za tebou a za náma, tak to jsou všechno ty nejznámější značky. Vlastně ty značky jsou jednak některý hodně starý, některý jsou už mladší, ale vlastně jsou to úplně ty nejznámější všechny. A z různých koutů světa, ať už je to Amerika, Itálie, Francie, Japonsko dokonce. A vlastně jsou to zástupci úplně těch za prvý nejprodávanějších, za druhý nejznámějších. Mm-hmm. Takže když to vememe i podle nějakých těch starých, tak zástupce nejstarších je tady Guerlain, potom samozřejmě i Kenzo, který původně pochází z Japonska, protože jeho tvůrce byl Japonec. A potom jsou to samozřejmě, ať už je to Lancôme, který patří mezi nejstarší, samozřejmě Gucci je hodně známý, Givenchy, potom vlastně i americký zástupce Carolina Herrera, samozřejmě potom úplně takový hodně i populární je Paco Rabanne, samozřejmě i Salvatore Ferragamo, Montblanc, Versace a další. Ano, dobře, děkujem. Prosím tě, jenom mi řekni, ty jsi teďka uměla vlastně všechny značky, co tady máte. Světové, chci se tam většinou, jsou asi francouzské, že? Hodně z nich je z Francie, vlastně ono celkově, ty parfémy souvisí samozřejmě s módním průmyslem. Takže většinu těch značek jsou hlavně tvořeny módním průmyslem, což je i vidět třeba na i různých spolupracích, co se týče flakonů, ale hlavně teda se to hodilo vždycky k daný kolekci oblečení. Aha, třeba můžeš jako nastínit jako jaké kolekci? Určitě, tak jaké kolekci, to vždycky vycházelo z toho daného roku, ale třeba takovým perfektním příkladem té vlastně snoubení se toho módního průmyslu a té parfumeristické stránky je buď pan Versace, který je známý návrhář, nebo třeba teď, a to je docela mladší už, to je Marc Jacobs. Marc Jacobs, já si dovolím počít tady to. Přátelé, Marc Jacobs. Jo? Dobře, děkuji. Pojďme se tedy podívat na... takhle, řekni mi, podle čeho vybírají chlapi parfémy a podle čeho ženy? Tak, samozřejmě ženy vybírají ty parfémy nejenom podle té samotné vůně, ale také podle flakonu. Protože pro ženu flakon je jakýmsi i šperkem, odznakem i jejího postavení. Samozřejmě těch flakonů, nejenom tady těch vystavených, co si dneska představíme, ano. Tak jsou to nejrůznější třeba tvary. Já jsem třeba i za pánský, který většinou mývají takový flakony obyčejnější, protože ten chlap většinou chce, aby to bylo hlavně funkční. Ano. Tak vlastně jsem vybral i ty prakticky nejdivočejší flakony, co existují. Tak já bych asi začal tou konzervativní stránkou, co jsou ty pánské. A potom my jsme se podívali do toho, tak, jak bych já řekl, extrému flakonu, do té dámské. Tak oni mají právě i ty pánské někdy extrémy. To je právě vidět, že já jsem vybral opravdu dva spíš ty konzervativnější a tři ty více, jak bych tomu řekl, zajímavé, co se týče toho, ty vizuální stránky. Zase u těch dámských je vysloveně vidět, že řada právě těch značek jde třeba v určité linii. Ty teď držíš třeba od Caroliny Herrery a ta tu linii drží třeba v téhle hodně botě, tvaru tady toho vysoký, s vysokým podpatkem. Ano. Samozřejmě žena, jak jsem ji řekl, to bere i jako šperk, takže když někde je, tak i když vidí někdo, že se voní, tak vlastně už to vychází z těch nejstarších lahviček na parfémy, které byly zdobený, vykládaný zlatem. Ty parfémy se dělaly konkrétně třeba na daný panovníky, panovnice.
Třeba zástupcem takového, který vytvářel vysloveně pro panovníky, je tady firma Guerlain, která vytváří. Tam má přímo typicky jeden flakon, který se vysloveně dělal jenom pro královskou rodinu. Dneska už je ve větší nebo menší míře to trošku předělané už do té modernější podoby. Ale samozřejmě dneska ty flakony opravdu se vyrábějí tak, aby to zaujalo ty lidi. Takže i ty dámský právě, protože dáma opravdu chce vypadat. A když teda jsem mluvil o těch flakonech, které se vyráběly přímo pro ty daný lidi, tak i do dneška třeba můžeš najít přímo malinkatý flakonky, kam si lidi třeba přelejvají tu vůni. Samozřejmě dneska tím, že je uspěchaná doba, tak už třeba nejsou ani ze skla, jsou spíš z plastu, říká se tomu atomizér, kam vlastně zhruba 15 ml můžeš přelít ty vůně nebo naplnit si to a mít to do kabelky nebo do... Honzo, prosím tě, pojď mi říct jenom, máš nějakou historku o tom, třeba když sem přišla nějaká zákaznice a řekla by, já bych chtěla nesit tady ten flakon. Tenhle parfém bych chtěl. Stalo se ti to? Stalo. A je to jedna z těch věcí, které spíš jsou pro nás úsměvný. Kdy přijde vlastně zákaznice a vybírá si vůni jenom podle flakonu. Mě nezajímala třeba ani ta vůně. Ona řekla, mě je jedno, jak to voní, ale chci to jenom kvůli tomu flakonu. Takže v podstatě je vidět, že ten flakon opravdu třeba plní tu společenskou funkci. Aha. Tak to je zajímavé. Třeba tohle bych si dokázal představit, kdybych šel do baru. Tohle bych si dal sebou, tady by stál Martiny a teď bych se třeba spletl a koupil bych. Já jsem to schválně. Já jsem to právě schválně vybral vlastně v kombinaci pánský dámský vůně, že vlastně to jsou úplně takový hodně extrémní flakóny, protože opravdu je to od firmy Pepe Jeans. A opravdu tohle to má symbolizovat skleničku s Martinem. A druhý, to je pánský zase, tak tam zase toho barmana. Jasně. Jsou to neuvěřitelně sexy vůně, jsou opravdu to takový stálice. A je to hodně pro takový mladý, nevázaný lidi, kteří se chtějí bavit. Takže opravdu si to třeba berou sebou i na diskotéky. Fakt jo. Tak to by mě možná stejně rozbít. Ale tady ta spojitost by mohla být pro další díl Jamesa Bonda. Jo, protřepat, nemíchat. Tak, Honzo, pojďme si teda představit ty krásné flakony, jestli můžeme. Tak. Tak asi začneme tou dámskou. Určitě začneme tou dámskou. Začneme tím Pepe Jeans. Tak. Je to... Co jsi právě říkal, jak se to otvírá? Je to parfumovaná voda. Ona právě tohle to je... Funguje jako uzávěr. Aha, to je hezky. Je to vlastně raritka mezi těmi flakony. Je to takový atypický. Já bych třeba si nedokázal to představit nosit v tašce někde. Že to musí být i pro tu ženu nepraktický. To je taky ne, třeba v tom, že v psaníčku. Jo, jdeš na ples a berete si tady tuto. Tak oni by si taky mohli myslet na tom baru, že jim vzala sklo. Ano. A plné. Máte zajímavou vůni? Je to takový mírně kořeněný a je to do sladka zase. Tak, to bylo Pepe Jeans. Potom tu máme zástupce vlastně od Karolíny Herrery. Je to taky parfumovaná voda. Je to vlastně v návaznosti na tu její linii, jak jsem říkal, ona je vidět tady. Vlastně ta její linie Good Girl. A tohle to je vlastně už je třetí vůně od ní. Mm-hmm. A z té dané řady. Mně ten flakon, který je teda nádherný, tak mi přijde trošku linku nepraktický právě kvůli tomu podpadku. Nicméně, i když jsou to ty menší velikosti, třeba 30, tak opravdu má ten patek. Takže tam bych se bál trošku, že to ženě udělá díru do kabelky. Ale zase, když si vemeš, tak by to mohla být i dobrá zbraň na sebeobranu. Že třískneš případného násilníka do hlavy tím podpatkem, asi by to bolelo.
to byla Karolína. Jo, třeba tady je i v kazetě. Tady v té větší trošku. A tam je i ta malá třicítka. A je vidět, že opravdu má ten podpatek. Tak to je zajímavý. Hodně dobře udělané. Tak pojďme se podívat na další. Tak dalším je Mugler Angel Nova. Je to taky parfémovaná voda. Ona vychází zase z původního Angela, který má tu hvězdu typickou. Mm-hmm. Akorát tahle je růžová. Je to letošní novinka taky. A ona je opravdu hodně sladká. To beru takový už trošku jako cukrátko. A zároveň na ženě se rozvoní strašně dojemná. Že ona tam má jemné složky, že opravdu ta sladkost je jenom v té hlavě, ale potom se rozvoní krásně jakoby dojemná. Takže doporučuješ pro ženy kolem 20 let? Když jsi taky nevinné. Ale já bych vůbec ty vůně celkově nějak neklasifikoval podle věku. Ne? Ne. Protože když jsem třeba někde v zahraničí, tak jsou vůně, které třeba říkají lidi, ty jsou typický pro Němce. Nebo pro Rakušany, že jsou takový těžký, takový jakoby až kostelní. Ale přitom dneska už se to nedá takhle určit. Jak jsem říkal, je to podle toho těch složek, které se do tebe vpíjí a naopak, které zůstávají a voní. Takže opravdu nelze to ani podle věku. Samozřejmě s věkem se ti ta pokožka mění a tím pádem třeba vůni, kterou si používal ve 20, tak najednou přestaneš používat, protože na tobě prostě nevoní a jdeš po jiný. Šáhneš po jiný, zkusíš, voní ti. A zase třeba 5-10 let jí používat. Já třeba nejsem úplně zastánce mít jednu a tu samou vůni po celý život. Co se to stává, protože lidi jsou zvyklí na takové ty svoje stálice. A ono to není dobrý, protože oni třeba časem jim to přestane vonět, ale už jenom, že si to kupují léta, tak to ještě jako tomu dávají tu šanci a přitom už dávno jako třeba to po 2 hodinách už necítí. Je to složitý, vím, že řada lidí na tohle trpí, hlavně ženy na to trpí, že používají tu vůni, třeba jak jsme se bavili v minulém díle o Dolce & Gabbana Light Blue, která je opravdu všudy přítomná, tak ty ženy používají třeba 20-30 let už a nechtějí od ní ustoupit, i když se jim zdá jiná vůně lepší, tak a nebo jim voní víc, tak neustoupí. Pořád chtějí tu Light Blue. A říkají, ale mě rychle dochází, říkám, no ono to jde taky o to jí občas vystřídat za jinou. Říkám, novinek vždycky bude spoustu, stálic bude vždycky taky spoustu, samozřejmě po třeba 20-30 letech jí přestanou vyrábět. Na to se týká, že nedělají, když jim skončí, jako, když jim přestanou vyrábět ten parfém. Tak většinou jsou zklamaný. No. A snaží se třeba ještě dohledávat různě na internetu, kdo ještě třeba má nějaký poslední kusy, ale většinou jim nezbyde nic jiného, než prostě najít si novou vůni. A od toho jsme to samozřejmě my, aby jsme jim poradili, samozřejmě nebude nikdy stejná, jako byla ta původní. A za druhý, jak jsem řekl, je lepší čas od času ji vystřídat. A stává se ti to, že prostě ty klienti ti chodí, že chcou podat stejnou vůni? Že jsou Češi jsou konzervativní, ne? V tomhle? Nebo už ani ne? Já si myslím, že v tomhle tomu nezáleží ani to, že bychom byli Češi a konzervativní, ale spíš tohle to dělají starší generace. Spíš je to o té starší generaci, která si prostě byla zvyklá na něco a dál jede ten svůj starý zvyk. A nechtějí třeba už inovovat. A je to škoda, protože se potom ochuzují třeba o řadu dalších nových věmů a celkově i s tím věkem se to fakt mění, i ten pohled na ty vůně. Pojďme se podívat na další flakony dámských parfémů, které jsi tady připravil pro nás. A další je? Tak další je tady od Niny Ricci, vlastně její tradiční jablíčko. Tohle to je růž. A ona má tradičně jablíčka. Jsou to zase trošku sladší vůně, květinovo-ovocný. Mm-hmm. A ona si opravdu v tomhletom
případě dává, ta jablečná řada už je tady zhruba od 90. let. Takže ona opravdu dala na ty jabka. Ano. A prakticky neinovuje ten obal, případně tady to je vykouslé, potom vlastně má tady i třeba takhle do zelena, zeleno-modrá. Green jablko. Samozřejmě ještě i třeba růžový jablíčka další. Mm. Takže říkám, ona si dává, tahle ta značka záležet na, ty, na těch obalech, aby stále dodržovali svou jablečnou kvalitu. A budu hádat, jsou sladká. Jsou do sladká, jsou sladkokvětinová. Samozřejmě ty růž a ty rous, samozřejmě mluvili jsme tu o růži, tak růž a rous většinou mívají tu růži. Mm-hmm. A jsou samozřejmě, ty růžový vždycky jsou do sladka. To zelený jabko, tam je to už víc ovocno svěží. Mm-hmm. Ale vůbec hezký. Takové zajímavé vůbec. Mm-hmm. Někteří lidé si ji berou i třeba jako náhradu těch lehčích vůní, co třeba už se nevyrábí, tak vlastně vědí, že nina tady pro ně bude vždycky. Mořská nina. Ale jsou samozřejmě i ty zákaznice, které nechtějí nic jiného než tady tu značku. Takže opravdu, i když nina vydá hned novou vůni, třeba tady ty jablíčka, tak hned novou verzi jablíčka chtějí. V podstatě to funguje jako u Apple. Máme nový jabko, tak ho potřebuju. To je pravda. To je pravda. Doufám, že potom nebudou nějak naříkat. Pojďme se podívat na poslední flakon, který vypadá opravdu, opravdu zajímavě, přátelé. Já ho beru jako nejdivočejší flakon za posledních 10 let. Právě je to od Marka Jacobse parfumovaná voda Perfect Marc Jacobs. Uh-huh. A tahle parfumovaná voda je teď velice oblíbená. Uh-huh. Právě i díky tomu obalu. Protože Marc Jacobs, kromě toho, že je to výborný návrhář, tak si opravdu pohrál s tím víčkem. A teď obzvlášť před Vánoci, nebo během těch Vánoc, tak lidi si kupují právě z toho důvodu, že to víčko prakticky je několik dárků na jednou. Takže tady máš vlastně dominovou kostku, banán, hvězdu, mašly, střevíc, kočku a třešně. Třešně. Takže opravdu, já bych si to dokázal představit, že to vychází i třeba z nějakého prstenu. Ano, teď jsem si... Nějakého hodně extrémního prstenu. Teď jsem to chtěl říct, no. Jako z prstenu. Takový zajímavý. Ale je to vlastně jak pro domácí mazlíčky, že jo, pro ženu, co má ráda domácí mazlíčky, boty, že jo, je hravá, má ráda banán. Ideální kombinace. A je hvězda. Zase, je to letošní vůně, takže do sladka. Ale není úplně jakoby znovu přeslazená, necítím tam to cukrářství. To ne, to máš pravdu. Je taková jemně sladká. Mhm, ano. Tak. Tak a teď se vrhneme na ty pánské. Jdem na ně. Takže na těch pánských vlastně tam vidíme jednak ty extrémnější už flakony a i ty více odvážné. Samozřejmě v poslední době muži volali potom, aby ty flakony taky vypadaly i vizuálně. Samozřejmě jsou návrháři, kteří je udělají víc vizuálně, jakoby lákavější, protože to je třeba Jean-Paul Gaultier. Jo, to je tady ten vedlejší. Který vlastně, jak jsem říkal, v některém z dílů je typický pro torza. Mm-hmm. Vlastně to je postava Adama. Tady má list. A vlastně to znovu jsou to vůně pro takové ty muže, kteří se chtějí bavit. Samozřejmě i ženy se chtějí bavit. A hodně žen tuhle tu vůni má rádu, protože není na rozdíl od ostatních tak sladká, ale je víc dokořeněná. Jo, můj první dojem, který jste jak si mám, tak je, že je sladká, jak... Není. Jak co mám, ale... Není. Já tam cítím tu. Ano, jo, máš pravdu, ano. Teď už to cítím.
To je možný, že cítíš tu vanilku z těch svíček. To je možný. S tou kávou. Jo, máš problém. Ale je to kořeněná. A je taková příjemná. A říkám, že najkoupí muži, u kterého ví, že by třeba chtěl i ten flakon. To je pravda. Flakon je pěkný. Potom tady mám, promiň, že to budu brát na přeskáčku, tady mám opravdu pro velice hravého muže a zároveň, který je dítě. Když přišel tenhle ten vlastně Toy Boy, tak k němu přišla do výlohy krásná reklama, kde je mladý muž v koženém oblečení. A k němu je tam vyfocený takhle ten medvídek. Mm-hmm. Takže je to opravdu pro velice hravé muže. A ta vůně, ta už patří mezi ty kořeněný těžší vůně. To je třeba vůně, kterou mám hrozně rád já. A opravdu na mě vydrží celý den. A i když se mi podaří nanést na oblečení, tak, to, tak třeba ten svetr mi potom voní 2-3 dny, než ho dám do pračky. A nebo cokoliv si navoním, tak prostě tím voní strašně dlouho. Ale je to tím i, že na mě tyhle ty vůně prostě sednou. Nejsou na mě úplně jako pěst na oko, ale na mě se rozvoní do takový příjemný, jemný. No, v minulém díle, pokud jste viděli, tak jsem si vybral. Ty jsi si vybral Bulgari Glacial Essence? Ano. A teďka mám asi druhého favorita. Jo, takže medvídek. Medvídek, tak já jsem pravý, že jo. A kdo není? To je pravý. Voní hezky kořeněný, kořeněně. A má i pěkný flakon. Pojďme dál. Pak tady teda máme znovu Pepe Jeans. A to je ten tvůj krásný shaker. A samozřejmě to zase má otvírání přímo na vrcholku. Někdy bych se i bál, že to někdo si nastříká do toho víčka a vypije to. Takže opravdu pro děti ne. To vlastně pro nikoho, že jo? Jenom na kůži. A ona je taková hrozně jemňonká. Oproti tomu, třeba té parfémovce v té dámské verzi, která je slačí, tak tahle je hrozně lehká a sportovní. Vysloveně, když jdeš na diskotéku, chceš se bavit. A chceš si zaskákat a zatancovat, tak tohle je právě to pravý pro toho. I bych typ, tak kluka od nějakých těch 15 do 25 let. Že by se mu to mohlo líbit. Je taková jemná, no, jemná. Taková pro, jak říkáš, pro ty sportovce, no, pro ty muže, co jsou spontánní, když to řeknu takhle. Určitě. Tak. A pak tady mám dva zástupce, který se nezdají podle flakónu. Oni jsou, ty flakóny, takový jednodušší, ačkoliv Versace ho má zdobený, má tam samozřejmě tu svoji typickou hlavu. Tak vlastně je to Eros Flame. Není to tedy úplně novinka, je to starší záležitost, ale on je opravdu kořeněný, sladkokořeněný. A on není třeba ani tak atraktivní ten flakon, ale ta vůně je neuvěřitelně svůdná a sexy. Má vlastně vábit tu ženu, proto se jmenuje Eros. Ano. A prakticky i takovouhle vůni, abych si dokázal představit třeba pro sebe. Mm-hmm. Já mám rád teda jeho předchůdce z modrýho Erese, ale i ten Flame mě zaujal. Ten je takový, teď možná mě opravíš, ale cítím citrus. Malinkato tam je. Ten citron zase podněcuje to koření. A on vlastně ho zintenzivňuje. Je to samozřejmě parfémovaná voda, takže v podstatě na kůži a je to teda taky držák. Jo? Tak možná dalšího, přátelé. Tak pojďme se podívat na posledního zástupce pánských parfémů a to je? Poslední je od Salvatore Ferragamo. Je to pánská vůně, je to toaletní voda. A říkám, určitě tě překvapí ta vůně,
to, že na ten flakon, já vidět jenom ten flakon, řeknu, tak jako kostka nebo kvádr. Není jako nějak pro mě vizuálně zajímavý, ale ten obsah je rozhodně zajímavější. Ona je kořeněná, není dosladká a je zároveň sportovní. Mm-hmm. No. To je taky. Něco, jak jsem ti říkal, že bych něco takového potřeboval, že? No, ale myslím si, že ten Bulgár je pro tebe, který jsme vybrali, by, tak ten mi k tobě třeba by šel víc než ten Ferragamo. Fakt? Mm. Tak já si nechám poradit. Mně třeba by na tebe přišel ten Ferragamo ještě moc lehkej. Že ty opravdu potřebuješ trošku kořeněnější. Dobře. Vidíte? A proto je výhoda přijít do parfumerie, abyste si poradili vlastně tady s obsluhou a zjistili, co a jak. Tak, jak jsem to udělal já třeba dneska. A minule. Že? Hlavně minule teda. Dobře, Honzo. Tak já ti strašně moc děkuju. Nemáš za co? Bylo to příjemný, strávený čas s tebou. A teď jsem vlastně trošku takový odborník na parfémy, takže kdybyste něco chtěli, tak stačí napsat. Ale spíš pište mě. Ano, přesně, spíš pište. Tohle to je ještě žáček. Tak já vám moc děkuju za pozornost a přeji hezký den. Na shledanou. Na shledanou.